napsaná, ale Katarince přišel dneska jeden jakoby prostě vánoční dárek, má to k Vánocům od babičky a dědy, ale má to začít používat už teď. Je to něco, co jsme dostali na doporučení na fyzioterapii a i vlastně proto vám to tady chci ukázat. Protože nemusíte na to vůbec dostávat doporučení, je to fakt pro děti dobrý a chválený. Nemusíte na to vůbec dostat doporučení, abyste to dětem mohli koupit, samozřejmě jakoby platíte to normálně sami. Ale já už to jsem to znala dlouho, ptala jsem se na to a pomůže to i dětem prostě, který nemají žádný problém, prostě vůbec žádný. Katarinka trošku vytáčí nebo vtáčí jakoby nožičku dovnitř a proto má jakoby přímo takovou podložku na to, ale jsou tam prostě různý, ať už vás trápí nebo dítě, ale je to i pro dospělý. Cokoliv prostě, tam toho bylo fakt strašně moc, já nevím, nějaký ploché chodidla, prostě je tam toho fakt hrozně moc. Buď přímo pro vaši diagnózu, nebo si vy sami navolíte, co chcete. A jak říkám, je to i pro děti, kteří jsou úplně, prostě nemají žádný problém. Tak je to rozhodně skvělý typ na dárek, který je trošku dražší, ale nic s tím neskazíte, naopak tomu dítěti jako pomůžete. A jak říkám, je to teda i pro dospělí. Je to teda ze stránky Spokonožka a jsou to, já nevím, jak se to přesně jmenuje, ortopedické pucle, aspoň tak bych to jako nazvala já. Jsou to takový pucliky s různýma povrchama a Katy, pojď se podívat. A potom dítě chodí, bosí. A tím vlastně nějak pomáhá té nožičce i tak jako asi zpevnit, nevím, jako tak na tomu nerozumím úplně, ale nám to bylo doporučené, že je to rozhodně super věc a že je prostě super mít to doma. Takže já už jsem to znala, přemýšlela jsem o tom, ale tím, že je to dražší, tak jsem si říkala, jako jestli to potřebujeme a jsem ráda, že to máme doma. Za prvé to dítě si s tím vyhraje a za druhé prostě zároveň pomáhá, takže je to fakt praktický, dobrý dárek, který potěší jak rodiče, tak dítě. Katy, pojď se podívat. Pojď se podívat. Tak, a já už to tady mám. Snažím se to tady vydolovat. Koupili to teda babička s dědou Katarince k Vánocům, ale manželová mamka říkala, ať ti to dáme teď, protože ať už na tom prostě začne chodit. Jsou tady dvě pucliky extra, které jsem vzala jakoby bokem tam těch. A první jsou tady ty kořeny, takovýhle. A já dám právě tady ty dvě k manželovým rodičům, ať to má tam. Za prvý to dám teda pod ten stromek a za druhý to tam prostě nechám, ať potom chodí. Já ti to hned ukážu. A ta druhá sada vypadá takhle. Jsou to vlastně ortopucle přírodní a jsou to ty orto. Co já jsem trošku nevěděla, přečetla jsem si to potom. Tak ono je jakoby víc druhů těch pucliků, jo. Tady ta krabice, to jsou orto. Tady ta je, myslím, nějaký mufínek nebo něco takového. A tady ta tu vůbec neznám. Takže jak můžete vidět, nesedí na sebe, ale tak to vůbec nevadí. Důležitý, jsem ráda, jsem si nevolila jako ten set sama, protože to bych asi úplně pomotala. Ale důležitý je, že tady toto sedí k sobě. Ta podložka nebo ta puclika má 25x25 a mají tady fakt jako různý druhy povrchu a je to vlastně modulární podložka na posílení nohou a celého těla. Katy, ať to nehapá. Stačí očistit mýdlem a vodou a prostě potom mají děti chodit. Takže jo, je to i pro mazlíčky, mimochodem jsou tam speciální pucle pro mazlíčky. Takže si je jdeme odevřít, toto jsou přímo na tu, jak Katarinka vytáčí tu nožičku. Tak, a je to super, že se může teda takhle do té krabice a kamkoliv přenést. Tak, Katy, pojď se podívat. Pojď se podívat tady. Tady je ještě teda k tomu víc informací. To k tomu samozřejmě dostanete. Tady ty informace k tomu samozřejmě dostanete, ale jsou tady i jako různé hry, které na tom už tady ještě nějaká děkovná kartička. Tady ten set vypadá takto.
Jsou tu teda pastelové barvy, takže je i super, že to vypadá hezky. A teď si to teda ukážeme. Já nevím, co to je přesně za povrchy, to vám asi jako úplně neřeknu. To má jaký povrch. A pojď se mnou, ukázám to. Pojď. A jsou tam jakoby, vypadá to jak jahody, maliny a borůvky. Takže takový povrch. Pak je úplně stejný povrch, ale takovejhle. Pak je toto. Zase úplně stejný ve dvou barvách. A pak je tady takovejhle povrch. A pak ještě takovejhle. Pak když je to dítě starší, tak se to může jako poskládat samo podle toho, jak chce. Teď samozřejmě to Katina nezvládne, ale jo, je to tady napsaný. Takže my máme trávu. Učíš, prosím? Toto je teda tráva. Povrch. Takže ten vypadá takhle. Má to tam takový ty... prostě, vidíte to? Pak máme ořechy. Katy, půjč mi to. Kde to bylo? Tady. Pak máme ořechy. Ty vypadají teda takhle. Pak máme ovoce. Ano, to jsem si myslela. To jde poznat, ty jahody a tohle. Takže pak máme ovoce. A banánky. Banánky a to je všechno. Jako mají super. Ještě vypadá super kopec. Pak vypadá super ježek. A docela dobrá je ta geometrie. A můžete vlastně ty puciky vždycky dokupovat, takže to je taky dost dobrý. Tak, já tady teďka Katince trošku složím a podívám se, jak na tom bude chodit. Takhle to vypadá. A už zkouší. Akorát asi měla být úplně bosky, tak teďka má ponožky. Pojď tady na to! Pojď tady udělat ťapy ťapy. Tak. Tak, ano. Tady, tady taky. Tak. Tak. A buď to teda můžete dát takhle, že jsem to dala takhle, ale je dobrý i třeba, když to uděláte cestičku, tak to dítě jako může jít prostě po všech zároveň, ale já vím, že ona bude takhle těpat dokola. Nebo zároveň, prostě bude rovně a tím pádem stoupne na všechny. Ale vidíte, že ono taky stoupá na všechny. A vypadá to, že ho to i baví. Takhle tam dupeš, ano. Tak. Pojď sem, sundáme ponožky. Pojď, zkusíš to bez ponožek. Pojď, já ti sundám ponožky a zkusíš to bez nich. Zkus to. Teď to zkus. Pojď, stoupni. A zkus to. No pojď tady. Dupat. No běž. Tam. Stoupni. A běž. Takže takhle to vypadá. Je to fakt super, dolů vám dám odkaz přímo na ty naše, kdybyste chtěli ty stejný, jak máme my. Ty budeš číst. Kdybyste chtěli ty stejný, jak máme my. A je to fakt super, můžete právě i dokupovat, takže je to dobrý je i pro děti, jako který zatím lezou. Toto je vlastně pro začínající chodce a zároveň to bylo v té kategorii na to vytáčení té nožičky, takže my máme tyto plus právě teda tady ty a ty zabalím u babičce a dědovi. Tak, krásný den. My už máme teda skříň koupenou a právě půjdeme za chvilku skládat. Já jdu teďka vyházet veškerý hadry, aby se tady ty dvě skříně daly pryč a snad to bude v pohodě a snad to bude všechno podle mých představ, takže teďka všechny hadry musím vyházet na přebalovák. Nevím, kam mám dát mobil, že bych vám to ukázala, každopádně
Jdeme na to. No, mě teda tady v té skříni čeká toto všechno. Asi to dám na postel teda. Toto všechno. Ty krabice samozřejmě. Pak toto všechno. Ježišmarja. Jo. Tak toto všechno taky. A ještě předtím to tam drželo. No, už se toho trošku nakupuje. Takže to moc nedrží, no nic tak rovnou vyndám. Tak krásný den dneska je, ježišmarja, ani nevím, kde to je. Pátek? 14. je to možný? Ne, to je kravina. Dneska už je 22. Tak to je mazec. Každopádně my teďka jedeme s Katy do balíkovny, na zásilkovnu a tam mám Lindex pyžamka, který docela trvalý a strašně se na ně těším. A taky flaštičky vlastně pro Katu. Tentokrát to není žádný vánoční dárek, tentokrát to je fakt něco, co prostě budeme využívat. Pak musíme nabrat babičku v práci a pak jedem domů. A odpoledne mi přijde Nuskin balíčky, tak bych vám to dneska mohla ukázat. Nikdy vám to neukazuju, dávám to na Instagram, ale mohla bych vám to ukázat, co přišlo. Všechno je to teda pro klientky, nic není pro mě dneska, ale pro mě to přijde někdy příští týden. Takže. Ty balíčky sice jako začnu balit, ale mně přijdou vizitky za pár dní, tak nějak někdy na začátku příštího týdne, takže to hnedka pak odešlu s těma vizitkama. Jinak teda, co jsem chtěla říct, jo, koupila jsem včera, byli jsme kupovat plínky a koupila jsem Katarince klasický a ne pensky, my jsme používali snad od půl roka pensky jenom, prostě ty kalhotkový. Ale mně přestalo vyhovovat to, že vlastně ona, když má tepláky, tak já ho musím kompletně celou vyslít. A když má punčochy a tepláky, tak je to taky složitý. Kompletně celou ju vyslet, dát jí ty kalhotky, znovu ju navlet. Tak jsem říká, že dám zase šanci těm normálním a je to mnohem jednodušší, protože ty tepláky jenom stáhnu, vyměním jí plínku a hotovo prostě. Takže teď ještě uvidíme, jak vydrží jou. To přebalování není tak strašný, ona už teda nevydrží, ale není to tak strašný. A ještě je teda neměla přes noc, tak na to se zvědavá, jestli teda vydrží i tu noc a my musíme na to zásilku mnohem stíhat. No jinak jsem ještě objednávala si lenosy legíny a jenom bych vám chtěla dát takový tip. Pokud je chcete brát k Vánocům, tak zavčas, ono jim to docela trvá. Já nevím. Táta je v práci. Třeba kolem toho týdne jim to trvá, jakože fakt docela, no jako ne úplně dlouho, ale prostě abyste věděli a počítali s tím, že je potřeba dopředu. Už jsme doma a já vám chci rychle ukázat ty balíčky, co mi přišly. Mám krásný nůž, ten je na vyhození, ale vzala jsem se na odevření. První je Skip Hop. Já vám dám dolů odkaz. Je to už po druhé, co jsem na té stránce brala. Je to fakt rychlý, za dobrý peníze. A já tam beru právě teda Skip Hop. Nevím, jestli je to jejich oficiální stránka. To nevím, ale beru tam Skip Hop. To je vlastně značka pro děti. To jsou třeba batušky, příbory, flaštičky, já mám od nich nejradši talířky, příbory, flaštičky prostě pro malou. Ta flaštička tu dostala k narozeninám a to používala prostě denně. Je úplně skvělá, aby jsme dala další tři, aby se tak neničily, aby jsme to mohli střídat. A talířky jsou strašně kvalitní, ale ty tam zrovna neměli, pak mají teda i batušky a takové věci, takže dózy, termosky na pití a tak. Takže mám tady prvně dvě příbory, jelikož jedna už má. Prvně tady má tady ty s koalou, normálně má, nebo ty jedny, co má, tak má s plameňákama. A druhý má takhle s pejskem, jelikož Katarina miluje pejsky. Takže druhý má tady to s tím pejskem. Fakt já mám ty Skip Hop strašně ráda. Jsou kvalitní a vydržijou a prostě teď jsem jí vzala další dva, jedny už má. A to pití jsem jí vzala. Ona má, teďka nevím, co má. Ty vogo, ona má
No, nevím, teďka si nejsem jistá. Každopádně vzala jsem jí motýlka a mě se zdá, jestli není tady ta trošku vyšší. Trošku větší jsou, myslím. A možná se mi to jenom zdá, nevím. Koalu, motýlka a třetí tady má pejska. Ten se mi za stolik osobně nelíbil, ale ona miluje psy, jak jsem říkala, takže třetí tady má prostě pejska. Možná není větší, možná se mi to jenom zdá. Takže má prostě tři flaštičky tady ty na střídání a já mám fakt strašně ráda. A ta jedna, nevím na kolik vyšla, je 180 korun, tak nějak ty tam měly ještě akce. Takže takovýhle tři flašky, to je příbory. Já jsem z toho fakt nadšená, protože se mi to líbí. A já jsem se strašně těšila, tak mě přišel Lindex. A tam jsou tři pyžama, jelikož teďka tam prostě je taková akce tři za cenu dvou. Takže jsem si říkala, nebudu furt kupovat z druhé ruky a prostě ty tři pyžama obětuju. Ty tři pyžama vyšly na tisícovku, protože jedno je za 500, mně to přijde teda strašně přehnaný, ale zase jedno pyžamo Lindex máme doma, máme ho z druhé ruky a prostě stále drží a je kvalitní. Takže jsem, a strašně se mi líbí jejich design, takže sice je to teda pálka, ale říká jsem, že tři pyžama pro ně obětuju. První, nevím, to přijde nějaký vybledlý. První je teda, a velký mi to přijde, wow, uvidíme. První je teda takovýhle Peugeot, ale je to 86, nevím, no 500 to stojí. První je teda takovýhle úplně obyčejný tečkovaný pyžamko a vzadu to má takovouhle, myslím, že to je kočička na zadku a tím jsou vlastně o zvláštní, tady ty Lindex pyžama. Nepřík, tady ty Lindex pyžama, takže na prdel se to má takhle z kočičku. To může mít do budoucna i kluk, si možná myslím, jako je tam kočka, ale to je asi jedno. Druhý, to na fotce vypadalo moc hezky, takhle mi to přece vyblendí. Nevím. Tak je úplně to samý vlastně bych řekla. Taky s kočkou, akorát že zelený a ta kočka je trošičku jiná. Teda není to zajíc. To je možná zajíc. A to poslední je kočka. Takhle to vypadá. A vzadu to má kočku teda. Takže takový tři pyžamka. No, abych vám byla upřímná, tak na internetu vypadaly ty barvy líp. Nevím, jestli to za ty peníze stojí, to uvidíme. Jako rozhodně je to design hezký, ale strašně mi to přeje ohromně. Uvidíme, no. Hnedka ji dneska jedno dám. Ještě nevím, který teda. Ale... nevím. No a pak jsem ještě k tomu přivedla legínky, ty tam měly ve výprodej. A to jsou klasický, jako tam bylo napsáno, myslím, černý. A jsou to takový prostě tmavě modrý. 12 až 18, takovýhle. A takovýhle žebrovaný, myslím, tam bylo napsáno. A takovýhle prostě obyčejní legínky, ale jakožto mě jsou fakt malé modrý, není to černá. Ty stály 249, ale já si myslím, že tam byly zlevněný. Já to páně nevím. Takže tak, to je všechno. Dám z toho různý cedulky a tak a jdu si pro kartu, která je teďka u babičky. Tak to jdeme rozbalit společně dneska. Tentokrát to jsou dvě malinký krabičky, jedna těžší, jedna trošku lehčí. Obě dvě to jsou, jak jsem říkala, pro zákaznice teda, ale já si to posílám dom, abych do toho mohla prostě hodit vizitku a hezky to zabalit, už je říjen, takže snad to některým zákaznicím nebude vadit, ale už balím do vánočního prostě. Takže co máme v první krabičce, jak teda říkám, nic není pro mě, vždycky je to vycpaný tímto. A toto je teda vtipný, protože v té krabičce je toto. Tato malá věc a nevím, proč ten Nuskin udělal, protože mají i menší krabičky. Každopádně teda toto malinkatý je silikonová hlavice na Lumispa, která se prostě mění tak nějak po 3 až 6 měsících. Prostě z hygienických důvodů se má měnit, takže to je hlavice.
A v tom druhém je toho víc, v toho objednávku. Jsem objednávala teda paní jsem v neděli, když jsem to objednávala v neděli. Nejsi jistá a možná, že dřív. Ne, paní jsem to objednávala. To je jedno, tak nějak neděle, sobota, prostě těch pět pracovních dní to bývá. Myslím si, že obě dvě jsem objednávala o víkendu. Tak. A v tom druhém je Lumispa. Aha. Takže to je moje, tady to. Tak to je hustý. Asi teda. Ale určitě, protože mě přišel jenom Lumispa. A tam k tomu mají být gely, takže k tomu novýmu jsem objednávala. Takže to je pro mě, no tak to je hustý. Takže vy, když uděláte reklamaci, tak vám přijde kompletně nově zabalený Lumispa. Tepecka, fakt tepecka. Takže ho jdu rozbalit, jelikož jsem ho měla teda na reklamaci. Doufám, že to je můj Lumispa, ale určitě. Protože kdyby to byl ten Ajo, tak mi to přijde s gelama. A hlavně ten jsem ho vynávala teď, takže... Wow, ale jako to fakt koukám, že mám úplně nový prostě Lumispa. Prostě... Se vším, jako. Řasák a čekám na manžela, tak jsem si vzala u nás ve Znojmě v Lachanelce milkshake. Vím, že v zimě mývají teplý, ale teď teda to je halloweenské, jak teda není teplej. A pak i zákusky to vám ukážu v autě, protože mi byla zima. Stejně tady ještě furt čekám, no. Tak to zvědavá, jak to chutná, vypadá to moc dobře. Říct, že je to strašně dobrý, stejně jako všechno od těch. A příští městě půjdu na řas, tak tam půjdu zas. Tak shake byl fakt moc dobrý, nakonec to dopadlo, takže jsem ho měla vypít ještě než přijeli, úplně zmrzlý ruce. Pak jsem měla ještě v kapse, to jsem brala, když jsem čekala na milkshake. Toto je Cake Pops, tak jsem ho vzala Katince. A co jsem nám teda vzala domů, tak... odevřu to. Já vám jen takhle ukážu, a to úplně neodebírám. Red Velvet, ten je dostatečně velký, si ho dám s manželem na půl. Makronku pro Katu, makronku pro mě a tady je muffin, ten si taky nějak rozdělíme. Cake Pops se nechá na lince. A mám tady teda ten. Oh, ten Red Velvet. Pak tady mám makronku. Takovouhle úplně, taková lesklá je. Krásně voní. Ta je malinová. A pak tady mám makronku dýňovou. A to jsem si říkala, že prostě musím zkusit já. Tak se zvědavá. A mám tady ten muffinek. Ten vypadá takhle, tam jsou i zbytky. Katy, pojď se podívat. Ňam, ňam. Katy, ňam, ňam, má maminka. To je fakt dobrá. Můžu ochutat od ní. Taková malinová a je fakt vláčná, není tvrdá, což je super. A jdem na tu dýňovou teda, na to jsem víc vydává. Jako rozhodně tam necítit dýně, ale mě to připomíná hrozně meruňku. Že tady ta makronka je křupavá prostě na vršku a vevnitř je úplně měkoučká, vláčná. To většina makronek jako není. Uhum. Chceš zkusit moju? Pak je to dobrý. Ty makronky mají prostě úplně nejlepší asi, co jsem zatím jedla. A to jsme měli jako hodně makronek. I na svatbě jsme měli od jedné holčiny. Jsme taky měli hodně makronek, to bylo super.